Ahoj lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak si stáhnout do vašeho mobilu čínský Brawl Stars. A omlouvám se lidem, pokud používáte iPhone a ne Android, protože na iPhone toto nepůjde, protože si Brawl Stars musíte stáhnout přes soubor a ten soubor, jelikož asi víte, tak u iPhoneu, tak ten soubor, když se otevřete, tak to vypadá, jenom se vám otevřou informace toho souboru a nestáhne se vám ta aplikace. A pokud používáte teda Android, tak jdeme pokračovat v dnešním videu a čínský Brawl Stars si můžete stáhnout. O to se nebojte. Takže, co musíme udělat jako první, abychom si mohli stáhnout čínský Brawl Stars? No, takže jako první si musíme stáhnout WeChat, který je čínský komunikátor, přes který můžete komunikovat se svýma kamarádama, no prostě něco jako WhatsApp. A nebojte se, najdete to na Google Play a má to jenom 250 MB, takže si myslím, že si to klidně můžete stáhnout. Takže teď si ukážeme, co dělat, jak si stáhnete WeChat. Takže měl by se vám zobrazit tady toto a dole vidíte, že máte tlačítko zelené Sign Up. Vy na to kliknete a pak by se vám mělo ukázat tady toto. Tady vidíte, že máte tlačítko přihlásit se pomocí Facebooku anebo Apple ID, ale to mám já, protože to dělám přes iPhone, ale vy to určitě děláte přes Android, anebo se přihlásit prostě jenom s mobilem. Vy teda kliknete na to tlačítko přihlásit se s mobilem a mělo by vás to přesměrovat na tento obrázek. Tak, pak si tady jenom nastavíte svůj region, svoje telefonní číslo a heslo a dole budete muset potvrdit tamto malé tlačítko a kliknout Next. No, takže pak vás to přesměruje na tuto stránku. Tady jenom musíte potvrdit, že souhlasíte s těma podmínkama, kliknete znovu na Next. A pak tady musíte potvrdit, co se tamto malinký tlačítko a kliknout znovu na Next. Takže pak vám to sem dá Security Verification, vydáte Start, tam vám to hodí nějaké obrázky, že tam třeba musíte najít psa nebo nevím a vy musíte zaškrtnout obrázky, kde vidíte psa a pak dát OK. A pak by vám to tam mělo ukázat takový QR kód a že váš kamarád se to tam nějak musí oskenovat nebo nevím. A já jsem to udělal teda tak, že jsem to celé zhodil, znovu jsem si tam dal region, číslo a heslo a celé jsem to udělal znovu a pak mě to tam už neudělalo. To, že si to musí dát ten kamarád oskenovat a normálně mě to už pustilo do té aplikace a všechno bylo v pohodě. Pokud jste už teďka do WeChatu přihlášení, tak už stačí jenom jít na tuto webovou stránku bs.qq a tam vám to ukáže toto. Takže tady toto je oficiální Supercell stránka čínského Brawl Stars, který pak si jdete tady takhle dolů a tady budete mít na výběr tlačítko, že si to stáhnete buď z App Store anebo z Google Play. Vykliknete na Google Play, měl by si vám stáhnout nějaký soubor, ten najdete ve stažených souborech ve prohlížeči. Až se vám ten soubor stáhne, ale bude to nějakou dobu trvat, mě to trvalo přibližně 5 až 10 minut, protože to mělo 1,2 GB, ale to má i normální brávko, tak vám to ukáže, jestli chcete stáhnout tuto aplikaci, vy na to kliknete, tam se vám to stáhne, pak tam znovu vám tam dá, jestli to chcete stáhnout a vydáte instalovat a to už se vám stáhne do toho mobilu. Takže až se vám to stáhne, tak by to mělo vypadat jenom nějak takhle. Vy pak si to otevřete a napíše vám to, jestli se chcete přihlásit přes nějaký Penguin, něco to nevím co je, to nějaké čínské, něco jako Supercell ID, akorát čínský. A pak tam máte ten WeChat. Vy na to kliknete, ono vás to přesměruje na ten WeChat, vy tam to jenom potvrdíte a pak už jste znovu v brávku. Tak, pak se vám to tady nějakou dobu bude načítat, jak tady vidíte na videu, to jsem se poprvé stahoval. Až se vám to načte, takže jako vždycky zahrajete tady normální tutoriál, jo, jako v čínském bravku prostě, normálně pozbíráte cube a všechno. A tady pak už zadáte jenom svoje jméno a jste vevnitř. Tak a teď vám ukážu, co například v čínském bravku jiného než v normálním Brawl Stars.
Jsou to například tady tyto masivní skiry, ano, jako například tady ten Mortis, je jich tam fakt hodně. A pak i voice chat ve hře, ano, normálně tam nahoře vidíte takový tlačítko voice chat a normálně tam můžete komunikovat s kamarádama. A to je pro dnešek všechno, děkuji moc, že jste se dodívali na toto video, hoď tam odběr, like a klidně i follow na můj Instagram Pillow Official a The Real Filipek.